Takže čau ves lidi, tady je Vojta 73 z Mboxu.cz a zdravím vás u další, dá se říct, survival adventure mapy, kde jsme na nějakém ostrůvku a musíme tady procestovat a hledat nějaký poznámky a něco zachránit. A já bych se to rovnou pustil, takže vidíme, co máme v česce připraveného. Takže meč, co si jeme. Mapky, co tam bude, uvidíme. Určitě jednu loď. Tak. Aha. Co si druhý? Aha. Jo, takže tady to je velká. Tahle menší. Jo. No, tak se vydáme ještě nahoru po baráku. Jestli tady není něco zajímavého. Aha, tak není. Tak jdeme se dolů. Šup, šup, šup. Tak. Pase tady necháme. Kam se vydáme? Co to mají být jako nějaký bojky? Boje asi. Je. Sabl by tu loď. Počkáme. Tak pojedeme po těch bojích a uvidíme, kam se dostaneme. Snad to nebude daleko. Co nevím. A tam už nějaký konec. Aha, tak to není moc, tak to není tak daleko. Jo, jo, všiml jsem si, že tam u mě bylo doma napsáno Read Note 1. Určitě. Všiml jsem si toho, že tam bylo Read Note 1, ale já už jsem to četl a nic zajímavého to není. V příběhu nic. Farmer Roberts. Žádný pravidla to tady jaksi nemá, ale asi žádný úkoly taky ne. Nebylo to napsané, takže jak budeme pokračovat prostě tady běhat a tak. Ale tak já bych tohle to neničil, takže radši. Půjdeme tudy. Třeba tudy půjdeme. Jo, nějaký volejbalový hřiště. Jo, volejbals. Jdeme hrát volejbal. Ne. Ne. Jo, dobrý. Ještě jeden přesíť. Krásně. No nic, tak jdem dál. Volleyball card. Dobrý. Takže, co máme třeba tady? A česky se můžou vybírat. Ježiš, to je textu. Holy water, svatá voda, jo? Jenom kýble. Takže, don't you ever speak of the blablabla. We are called blablabla in the most evil of spirits and are Danger You have to stop the evil monk Vladimir who has stolen shunt. Oh. Zach s knížkama. Uděláme takhle, vezmeme si je sebou všechny. Bude přesně tak, ne? Promiň, já nevím, kolik má čestka zrovna. 54. Co mi nikdo neskoumal. Dobrý, jdeme dál. To tam byla ta voda, ty kyblíky. Sheriff Dunston. I am sheriff from here, ha bla bla. Oh. Moji koženou čepičku už potřeba nebudu. Good luck. Děkuji. A nic není. Mapu taky nechci. Tak asi takhle to udělám. Tak. Sakra. Půjdeme dál. Jail. Vězení. Zajímavé vězení. Co mám tady v kostele?
Thank you everyone for coming, my lives have been lost. Oh. Jsi ztratil nějaký důležitý životy. Co mám tady? Fredenburg Park. Ježiš, to je velký park. East exit, major. Takže starosta, read note to. Sice to neuvidíte, ale přečtu si to. Bla bla bla, dostal nějakou můj dopis, bla bla bla. Nějaký zlej mank Vladimir. Topton Water. A ta voda je. Jak se řekne? Nenakažená. No, prostě. Až mi to docvakne, tak vám to řeknu. Já jsem někdo otravil na Skypeu. A máme jít někam dolů po schodech. Asi tudy bych si tipnul. O, pets. Crafting table. Ou. Si vemem tady chlebíčky hezky. Tak. Torčky si taky budou hodit. Klidně meče si vemem všechny. Tak, hodiny, kompas. No, tak si doplňme brnění, aby jsme měli i ledrový, kdyby se něco stalo. Třeba vybouchlo. Tak. To tady můžeme nechat, nebo k ničemu. Vrátí se domů. Tak, to nechci nic jiného. Tak jdem dál. Jo, kontaminovaná to je ta voda. Teď jsem si vzpomněl. No, bylo tam napsané, že ta voda je prostě kontaminovaná a že se už někdo umřel nebo co. No, nějaký stánky, to asi není. A žerem se, tak ne. Exit, north exit. This is Saunders, run off my... Nejdu pro vodu. Se slyším netopíry. Peču na to. O, oh, redstone. Nevím, čím to bude, tam nic není. To je nějaká tabule. Dáme si dort. A teď kde je ten crafting table? Hello, would you like to cake flour and part my secrets? Bych chtěl najít crafting box. Ta table. Ten byl u toho starosti. Tak. Tak nic. Ach, je divný. No to je jedno. Čekajte chvilku. No dobrý. Takže já jsem zpět, omlouvám se za střih, který možná ani nepoznáte. Ale teď jsem zjistil, že zase bude kousek videa, úplně totálně ten zvuk mimo s tím videem, takže za to se předem omlouvám. Fakt nevím, co mám s frapsem. Nevím, co s tím mám dělat, takže snažím se to vždycky nějak upravit, ale nějak se mi to nedaří. No nic, tak pokračujeme dále. Dveře. Kaktus. Pondělí 8. Petis cake, say, Friday, končí mi. The last supply water is being handed. Farmer Robert. On zemřel? Tam ten farmář na začátku. Jo, tak to, aha, tak to jsou ty dveře. Jo, to je ten barák, ty jaký schořel. Nepijte vodu, je kontaminovaná. Aha. No tak zatím jsem ji nepil. Nic. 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 Tak já nevím, jestli nepůjdeme domů spíš. Ale tak já bych asi pokračoval. Ale to je nějaká páčka. Česko. Diamant.
Co dělá? Co nevím. Tak půjdem dál. Kudy? To je nějaké východ, tak třeba tady. Pečem na to, na domov. A tam nějak další nějaká vesnička. No jo, a v tom dopise, teda dopise v té Note dvojce, bylo napsané něco, že starosta nám říkal, že máme je zachránit prostě. Co je tady? O, pop rock. Jaký DJ? Jsem nechtěl. Já bych si typnu, že asi Ironovi. Je Ironovi lepší než Chain? Teď ne. Čtyři mi chybí. Changeru tohle. Třeba půl. No, tak je to o trochu lepší, to Ironovi. Please save us an awful slime temple. Jo, zbytek brnění. Ne. To mi zbytek brnění. Já bych tohleto zaházel, už to nebude potřebovat určitě. To nic není. To mi chybělo. Tak si to dáme, hezky si to vyskládáme. To si to můžeme nechat. The Town Hall. Hall. Hall, nevím, jak se čte. Stage. Podium. Co budeme potřebovat? Jabko si vemu. Papír ne, poli. Teda misku taky ne, tohle taky ne, tohle to taky ne. Joj. To určitě ne. Já se omlouvám za střih, ale chtěl jsem vyzkoušet, jestli to zase bude posunutý a bohužel je to posunutý. Za to se vám fakt omlouvám a ujišťuji vás, že tohleto příště už nebude. Opravdu, myslím si, že asi se na to nedá koukat, ale prosím vás, odpusťte mi to. Jinak to vyřešit nemůžu. Ježišmarja. To asi nebudu potřebovat. A peču na to. Tady se vám fakt omlouvám. Příště už to snad nebude. Pokusím se nějak vyřešit, nevím, jiným frapsem nebo něčím takovým. Ale teď zpátky k tadyhle té mapce. Takže. Bla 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 Champions bla bla bla. Čím na to? Je old, ale pap. Polívčičku si vemem. Sestakovat? Nejdá, tak to nechci. Stakovat mlíko nedá. Warning, you must be old. Aha, 18. Jo, je mi 18, dobrý. Hello. Je něco na balkoně? Na balkoně není nic. Půjdeme dolů, půjdeme dolů, půjdeme dolů. Co máme tady? The fishing hut. Hut, hut, hut. Jsem si jeden. Šu. Asi nic nechytíme nic. Jdeme dál. Jdeme, jdeme. Co se teďka tady bude dít? Uvidíme, co se bude dál. Já vůbec nevím, jestli jdu správně. Aha, tak tady ten, tak byl focený ten obrázek, když jsem stahoval tu mapku. Polívka, další torče. Hrání, na co hraju? Aha, tak já hru napíšu, tak to se zase omlouvám. Sice nám nebylo, na co to máme hrát, ale já to radši budu hrát na easy. Se fakt omlouvám, že to se hru napíšu, já jsem se díval, proč mi neubírá hlad. To fakt, sorry. Já vždycky zapomenu, hraju vždycky nějakou. Buď tam nějaký tutoriál nebo něco takového. Tak jsem vždycky mám peaceful a zapomenu to přepnout. Já to se taky omlouvám. Ale myslím, že to se dá přežít.
Běžíme dál po velké čínské zdi. Ne, nevím, jestli to je velká čínská zeď. Please case here. Door switch. A já nemám ani jeden klíč. To je blbý. Tak se asi musíme někam vrátit. Tak se někam vrátíme a uvidíme, že jsem si měl vzít víc těch lodiček. A bereme se aspoň jídlo se v té hospodě a uvidíme. Tak aspoň použijem takovou tu menší mapičku. Jo, takže víme, kde je osoba to jeho sídla, bych si typnul. Jo, a my bydlíme někde, jo, aha, tak to docela daleko jsme. Sam dojdem. Běžím, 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 běžím. Jsme přeběhli tu vodu. Už jsme zpátky tady, tady někde byla ta hospoda, ne? Tady. Tak si naberem třeba tři polívky. Takhle jak sem to sem vejde jabko, sníme příště. Až bude mít hlad, tak sníme jabko. A tam jsem vynechal nějaký baráček. To jsem vynechal špatně. Tak, já si nechám tři, to bude stačit, stejně tady nikoho nezabijím. Tak si trochu přeorganizuju ten inventář. Myslím, že to tady nebylo, dobrý den. Mám diamantový meč, oh, jsem velký kluk. Co je asi tady? Jo, to je to. To nepotřebujeme tady bejt. Půjdeme dál. Teda zpátky. Kudy jsem přišel? Tudy myslím. Jo, tudy. Ale já vůbec nevím, kde by to mohly bejt ty klíče. Čekám, až mi to načte ta mapa. Zkusíme jít, já myslím, že tohle městečko jsme prošli dokonale. Zkusíme jít na druhou stranu. No Living Sunny Springs. Jo, to jsem zapomněl zmínit, že tohle město se jmenuje, teda jakoby to, ta mapa se jmenuje něco Zachraňte Sunny Springs. Tak to asi je tady to městečko, předpokládám. Ale ne, ještě tam je torčka, tak tady bys asi jsme nějak měli jít. Ale tam je lodička. Jdeme na lodičku. Tady asi nic není. Oh, tamhle něco hoří. To je nějaký temple, tyjo. Pro vás, co neumíte za tolik anglicky, což mezi ně patřím asi i já. Ale temple vím, co znamená. Temple je jakoby chrám nebo tak něco. Jdeme dál. Nějaký barák. Ale to počasí mě fakt štve. Greetings, I'm the boat master. Ježiš. Ale tak lodičky sem budou hodit, tak si mám čtyři třeba, kdyby se nějaká rozbila. To je to nějaká ponorka, jo? To se podívám. Tam je nějaký maják. Tam půjdem taky. To je žebřík. Ovřeme. Tak já nevím, co by se mohlo použít jako. Co máme tady? O, oh, kamenej, poslední nám chyběl.
Smilíky, Mistlsbane, Primer. Nebudu, mám projít všechny česky, teď ani nejdu otevřít. O, ten tečka. Si vemem. Se asi může rozbít. Pokud ne, tak to nikomu neříkejte. Půjdeme ještě do to patro níž teda. Diamant. Ještě to všechno procházím. Když neučím, mi jsou ty diamanty, takže to je jedno. Bla bla bla, někam nabourali. No, nechá nabourali prostě. Bych si ukradl postel jednu. To nikomu neříkejte. A už mám totálně... Aha, tak se napapáme zatím. To nebudeme potřebovat. Dobrý. Tam na ty lodi se ještě se podíváme. Uvidíme, co tam bude. Snad tam bude nějaký ten klíč už konečně. Nám náhodou tu manajty nemám. Není tam nějaký žebřík? Jo, tamhle žebřík. Šup. Tak já bych si trochu ale zmírnil na ty zvuky. No, to ještě je možná pořád hodně, ale to nevadí. Další diamant. Nevím, čím u nás jsou diamanty, takže to je fakt super. Jsem nechtěl spadnout. Teďka bych se šel podívat. My jsme asi měli projít všechny části tým, abych si zipnul. Když jak vidíte ty šedivý, nevím, šedivý tečky tam, čtverečky spíš. Tak to jsou buď nějaký důl, to asi bude, ale typnu bych si, že tady zrovna to bude ty městečka, jak tam vidí, jak jsme tam byli. Protože tady byly nějaký baráčky, tak tam jsou hnědý, ze dřeva, že jo, tak tam byly tak nějaký ze stounu a ze dřeva. To mi připomíná hrozně maják z Mafie jedničky. Jak se tam chodili v extrémní jízdě pro radu. Abyste našli ty. No to jedno. Jenom taková vložka. Vložka? Opravdu se říká vložka? Mi připadá nějaký divný. Další diamant. Jestli na to není. A kam dál ale? Tak já bych si tipnul, že asi k... Fuj, tady je sněžnej. Bych se zkusil ještě... Ne, tam jsme byli. Jo, do toho. Sam jsme chtěli jít. Tak to bylo fus. Tak jsme chtěli jít do toho, jak tam hořilo, jak jsem říkal. Pojď. Dobrý. Abych nejradši zalezl už někam dovnitř nějaký skály nebo někam. Protože ten déšť mě fakt štve. Zombík! Ne, možná jsme měli hrát na písku. Ale tak proč bys tady sem dával nějaký ty meče různý? Ne, hrajem na easy, to je snad dobrý. Tak takhle jo. No, je po tobě. Ještě
šíp si vemem. Když si trochu zasprintoval se Creeper, tak to obejdeme radši. Šup, šup. Šup, šup, šup. Ho tam nějaký ksicht. Taky dobrý. Kdyby jsme náhodou nenašli nějaký klíče, se nám budou určitě hodit páčky. Tady jako co? To je jako sice hezký, ale my jsme žádný májové ani májové ani aztékové, takže takovéhle pyramidy mě vlastně zajímají. Tohle to asi taky ne. Co já fakt už nevím. Jsme tady. Tamhle ještě něco vzadu je něco. A to už tam asi bude. Já už nevidím žádný jiný baráčky. Nic, zkusíme jít takhle pořád rovně. Creeper. Ale tady je nějaký důl. No tak moc velký není. Půjdeme dál, půjdeme dál. A já se omlouvám, kdyby to bylo nějaký dlouhý video. Nevím, jestli to dohrajeme za jeden díl, to fakt nevím. Možná to bude nějaký delší video, nevím, jestli to dám na dva díly, asi to dám na jeden díl zatím. Co natočím dneska. Dám na jeden díl. Takže takhle, že? Jdem na jeden díl, ale nevím, jestli to bude na víc díl, tady ta mapa. Protože jak jsem ukradl ty páčky, tak asi ne. Uvidíme. Proběhneme to tady hezky, ty kopečky. Myslím, že jdeme správným směrem, tam jak nám říkali, že to máme dát magický klíče. Nebo nějaký ty klíče. Počkej, a tam jsem se přešel, ježiš. Tam jsem chtěl jít, ale nevím, jestli tam něco bude. Uvidíme. Tak jsme daleko. A to už asi ne. Autora si takhle nezamýšlel, že by to bylo tak daleko. Takže zase jsem dal menší střih, vy to možná ani nepoznáte, ale to kontrače řekne, abyste to věděli. Nechci vás klamat. Nevím, proč tahám tak plný inventář. Jo, tamhle to bylo. Ne. Na mapce to jdeme blbě. Takhle. Jo. Slenderman! Tak, si malým řekl Slenderman. pokud byste chtěli, tak mohu natočit samozřejmě klidně Slendermana. Ale nevím, jestli o tu budete stát, zrovna ode mě. O, teď mě trefili. A to je jedno. Pokračujeme. A to proběhnu elegantně, tam už vidím nějaký barák. Jo, to je tata. Jde dobře. Šup, šup, hop, hop. Asi si zaběháme. Bum, bum, hop, hop, hop. To se mi nějak laguje. Kdybych se vyspal, jsem ukradl tu postel. Tak si počkáme. Pořád prší. Ježišmarja. Snad budou fungovat ty páčky, no. A mělo by to... Jo, už neprší, super. Měl se někdo trefil. Ty uhořej. Jo, funguje to.
Já jsem teda omlouvám, že takhle podvádím, ale jako sami jste viděli, že jsem nic jiného tam neviděl. Nikde, všechno jsem skoro prošel, takže. Oh, holy mother. Bych si možná mohl dát trochu. Aha, far. Tak uvidíme, jestli mi to nebude lagovat. Aha, to je už úplně u země. Ty kokos, s tím si dal asi autor velkou práci. Je trochu lagy. Tak se změním. Dobrý, na normál bude stačit. To jsou nějaký hrozný lagy. Oh. Oh, so I see you found my castle. Good luck with getting to the last sacrifice. Let's just say I do watch your step, Monk Vladimir. But any valuables in here? Co tam dáme? Třeba loďky, ty už asi potřeba nebudem. To. No, to si nechám. Takhle. Syn to. Necháme si takhle každý meč. Vlastně zlato ještě nemám. Zapomněl. Si necháme takhle ten tečka klidně. Postel, dobrý. No ten redstone si radši nechám. Tak. Tak. Tak se vyspíme, tak vlastně nevyspíme. Oh, jestli to bude nějaká skákačka, no tak to bude fakt teda super, no. Protože ty samozřejmě mi za stolik nejdou. Ježiš. Čeho musím dosáhnout? Oh, je. Počkat. Teď vysunu tenhle. Aha, tak to vyskočilo. Dobrý, jsou tam sticky pistony, vystřelit ten další. Ten tam asi není. A vůbec nechápu, či máme docílit. Jinak. Trochu podvádíme. Ale opravdu na tohle bych fakt jako to je hodně složitý pro mě. Si se nesmí pokládat bloky, jo, dobře. Jsem původně zamýšlel, že by to mohlo zapálit, to ten téčko. A radši to by usnadníme, co jsem udělal. Travel through the wall. To má jako skočit do zdi. Ježíš. Dobře, Geronima! Odejk! Odejk! Fuj. Nehoř! Na! Co si robíte srandu? No nic. Já bych to ukončil. A v příštím díle si dojdeme pro naše milované věci. Takže zatím nazdar, buďte snad tři.